Kapitola 6, prázdný trojuhelník, cvičení 3, přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Tak, co budu počítat? Je, to je divný příklad, 1. A kolik chybí do 6? A kolik je 6? No, to si můžu říct taky, že mám jedno prázdné kolečko. A kolik plných koleček mám domalovat? Abych měl dohromady 6. Takže mám 1, ještě 1, už jsou 2, další už jsou dohromady 3, další už jsou dohromady 4, ještě 1, 5, ještě 1, 6. Takže dohromady mám 6, 1 mám prázdné a kolik plných jsem domaloval? 1, 2, 3, 4, 5. Ano, správně. Podívám se na ten další příklad. Mám šest prázdných koleček, 1 dva, tři, 4 5 6 a kolik plných mám domalovat, abych dostal 6. Takže když jich mám šest, já si myslím, že tady nemusím domalovávat vůbec nic, takže to vyřeší 0. Rozumíte? Tohle už dokážete sami a podíváme se do druhého sloupečku. Aha. K jakému číslu já přidám dvě, abych měl tři. Čili kolik prázdných koleček já musím mít, abych, dost, abych k nim mohl přidat dvě plná. A dohromady to bylo tři. Tak já tam přidám jedno prázdné kolečko, 1, 2, 3. A už to je hotovo. Perfektní. Takže k jedničce já přidám dvě, abych dostal tři. Jedna a dvě rovná se tři. Zkusíme společně ještě jeden. Já mám mi čtyři. Tak, takhle si udělám čtyři. Nevím, kolik prázdných, ale vím, že tam je jedno plné. Takže ke kolika prázdným kolečkům přidám jedno plné a budu mít čtyři? Už mám čtyři? Mm -mm. Už mám čtyři? Mm -mm. Už mám čtyři? Ano. Jeden, dva, tři, čtyři. Takže tři prázdná a jedno plné dávají dohromady čtyři. Tři a jedna rovná se čtyři. Tohle už je těžší. Pozor na to. Zkuste s názorněním anebo s pamětí. Přeji hodně štěstí.